3 rodiny usilují o splnění svých největších přání. Týden trénovali a dnes se pokusí na ostro. Přichází ten, kdo odbíjí hodinu pravdy. Petr Svoboda. Dobrý večer. Hezký večer. Dostal jsem takovýhle dopis. Tak toužebně jsme si přáli, abychom mohli bojovat v té vaší aréně, že jsme nemohli ani usnout z obavy, že na nás zapomenete. A najednou je ta krutá realita tady a my už nespíme zase. Tentokrát strachy, že zapomeneme my. Tak tohle nám napsal jeden z příštích hrdinů, kterého za pár okamžiků spatříte na vlastní oči. Začíná totiž další Hodina pravdy. Je před námi dnešní první rodina. Jeli jsme za ní až do Plzně, jmenují se Hadrbolcovi a setkání s nimi bylo velice příjemné. Tedy aspoň pro nás bylo příjemné, nevím jak pro ně. Snad s výjimkou těch prvních pár okamžiků naší schůzky. Hadrbolcovi? Je tu někdo? Není tu nikdo? Hadrbolcovi? Jsou tady? Aha. Haló? Haló? Je někdo doma? No jako hlídač. Docela dobrý, co? Pojďme. Dobrý den. Dobrý den, Petr Svoboda, dobrý den. Vy budete Zdeněk? To jsem já. A kde máte další členy rodiny? Kolegium. Tady. Dobrý den. Syn Honza? Jo. Ahoj. A? Hanka. Hanka. Moje žena Jiřina je naprosto skvělá, pohodová ženská, s kterou žiju už 19 let. Zajímá jí příroda. Co si přeje vyhrát maminka? Já, jelikož tady teda plánujeme rekonstrukci bytu, tak nábytek tady do toho pokoje. Moje dcera Hana studuje prvním rokem obor knihkupec. Zajímá jí skauting, příroda, ježdění na vodu a kluci pochopitelně. No, jelikož můj chudáček počítač už má docela slušnou muzejní hodnotu a zabírá mi docela velký prostor v pokoji, tak nějaký pořádný notebook. Můj syn Jan, Honza, doma mu nikdo jinak neřekne, staví modely letadel, studuje druhým rokem obor mechanik elektronik a myslím, že je naprosto v pohodě. Co chceš vyhrát? Já bych chtěl nějaký pořádný model letecký. Já jsem většině uspěchaný podnikatel, který se snaží uživit všechny kolem sebe a sebe včetně. Já jsem se rozhodl pro motorový člun, protože už léta mám na něj papíry a člun pořád nikde, tak když by to vyšlo, nezlobil bych se. Jaká jste vůbec rodina? Vyrovnaná. Pokoje. Co to znamená? Máme rádi zvířátka. Zvířátka určitě. Nikdo neprotestuje, když někdo chce nějaký jiný. Další. Jaký máte, Zdeňku, zvířata? Já mám 2 kajmany, děti mají hady, každý jednoho, manželka má psa, 2 kočky, je tady toho dost, ačkoliv je to všechno poskláváno. Když bych vyzkoušel vaše znalosti třeba z přírody, tady maminky se ptát nebudete, to bude. Honzo, co to je za list? Jak se jmenuje ta rostlina? No, to nevím. Ani? Nemám tušení. Zdenku? No v každém případě je zelená, to vím jistě, Ano. ale jak se jmenuje, nevím ani. Tak dobře, tak maminka prozradí. Já to taky nevím, že je to strašně jedovatý, ale... Vy mi děláte radost. Vy to nikdo nevíte. Tak to já vám tady něco ukážu. Podívejte se, tady máme pro vás připravený takový v podstatě atlas. 90 listů dřevin a vaším úkolem jednoho z vás bude ve studiu 21 z nich během 3 minut poznat. To je lehký úkol, ne? Když jsem slyšel, že nikdo se v rostlinách nevyznáte. Ale teď, kdo z vás by to dělal? Honzo? Ne, děkuju. Děkuju. Maminka, to se v rostlinách musí vyznat, ne? No, jste to viděl. Aha, Hanko? My jsme, myslím, na tom všichni stejně, takže asi... Úplně stejně, co Zdeněk? Los padne na toho, na koho padne. Vyjde to na stejno. Vaše odpověď se mi líbila nejvíc, Zdenku. Myslím si, že to padne teda v tom případě na vás. Los padne na toho, na koho padne, bude to na vás. No a abyste to měli jednodušší, tak mám tady pro vás připravenou takovou tabuli.
kde všech těch 90 rostlin máte připravených, takže Hani, takhle to k vám dám. To můžeš to dát klidně na zem, abychom vás ještě viděli. A co taky samozřejmě, Honzo, jsi hlavní kameraman, máš 2 švenkryně, 2 švenkry, který budou pomáhat, neboť chci vidět za 7 dní natočenýho tátu a vlastně nejenom tátu, ale celou rodinu, jak se učí všechny listy, abyste byli příště už všichni, celá rodina, daleko zkušenější v poznávání rostlin. Ahoj, za 7 dní ve studiu. Naschle. Říkal jsem si, že bych měl dnešní rodinu přivítat nějak poeticky, nějakým 4verším. Ale na slovo listy se tak rýmuje, já nevím, hlísty, jo? Tak to není úplně poetický výraz. Zůstaňme radši u prózy. Hadrbolcovi jsou tady, doma nechali kajmany i hady, no! No, vidím, že tady máte dobrou klaku, že jste přivezli s sebou hodně příznivců. Zdenku, při takovýchto úkolech si většinou soutěžící pomáhají nějakými mnemotechnickými pomůckami. Měl jste také něco takového? Například takový klokoč speřený, protože se jedná o rostlinu, která mi do hlavy rozhodně nešla v žádném případě, tak protože na tom obrázku je taková ohnutá. Aha. A protože po babičce klokočí a babička je ohnutá, tak tahle asociace je velice komplikovaná a dlouhá. A co to speřený tam? Babička speřená? To už se jakoby váže, to už se váže. Já si myslím, že se radši podívám na to vaše domácí video, nebo všichni se na něj podíváme, abychom viděli, jak to doopravdy probíhalo. Prosím. Já vám to teda dělat budu. Běda vám, jestli mi to nepůjde. Já mám francouzský. Ale Svobodova pomsta. Javor, to jsou taká linolistý. Protože toho je moc, musím si nechat vytvořit speciální software. Doma nemám stání. Pojede to? Javor, dlanitolistý, heptalobum rubrum. Ten to vyjel na jazyku. Není to. Tohle by měl být topol černý. Lupena nemá. A ono dneska nemá lupena nic. A co je to tamhle to nahoře? Tak mě nečekej, dneska nikam nepospíchám. Listopadový písně naslouchám. Chvíli stát a poslouchat, jak vítr větve čistý. K zemi padá zlatý vodopád. Pod nohama cinka. Bych toho neměl dát. Dál, to je pěkný. Vím, že právě zpívá listopad. Listopadový. Červený. Křídlatec trojlistý. Křehovětvec žlutý, žlutník bělokvětý. Tak co to vlastně je? To je fikus malolistý, hadrový. Nevím. Vrba! Nevím. Ne? To z tebe nebude mít tvoje babička radost. Tak nevím. Paprika! Jo, paprika. Tady ti něco nesem, aby se tě líp učilo. Tak to jste hodně, to jsou lupínka, nějaký takzvaně. To se teda podívám. Čáry Mary. To je úplně odhalení. Ovšem. Učení už bylo dost. Je zapotřebí trochu odpočívat. Listopadový písni naslouchám. Dub, elipsoid. Dál tou záplavou, co pod nohou se blízká. Co mě nutí do zpěvu sebe. Maximovičova. Kocou. Špinavou hubí. Chvíli zpívá. Ten blažený výraz, na co to tam kouká? Počkej, není nic. Nech toho, slyšíš? Listopad. Topol černý. Rovněž topol černý.
Listopadový písně od léta už slýchám. To je krásná ukázka buklesní. Co je? Jak se to jmenuje? Bože, kolik hodin. Klokoč speřený, dejte mi pokoj. Zdenku, ten začátek úplně, to byl Marečku, podejte mi pero. Přesně. Jak vás tedy skutečně zásobovali během toho týdne? Jak oni vám pomáhali? Jak vy jste to viděli? Oni se tvářili jako, že teda vám pomáhali. Ostatně viděl jsem, ovívali vás tam třeba. Ano, do záběru. Ale ten týden jsem si tedy původně, když jsem ten úkol dostal já, představoval trošku jinak. Ano. Myslel jsem si, že mě budou rozmazlovat, na rukou nosit a bohužel z toho nebylo nic. Musel jsem se učit. Mm-hmm. Sice mi pomáhali se zkoušením, ale tak nějak to bylo asi všechno. Ale na druhou stranu na rukou jsem viděl, že jste tedy nosili vašeho kocoura. To by mě skutečně zajímalo. Viděl jsem, že jste vlastně díky tomu učení pronikli hodně do přírody, ale nejvíc do té přírody pronikl kocourek. Jakže se jmenuje? Tak jmenuje se Šotek, ale skoro nikdo mu tak neřekne. Doma se mu říká Nunan. A proč jste ho vlastně museli sundavat s pomocí hasičů? Kočka, když vyleze na strom, aspoň podle mého názoru, když tam vyleze, tak taky sleze, ne? Kdyby to byl jakýkoliv jiný strom než topol, tak určitě, ale topol má větvičky moc nahoru a on by musel lézt pospátku, což teda nějak nemohl a hlavou dolů se mu nechtělo, tak jsme museli zavolat hasiče. Takže i k tomu vlastně poznávání rostlin a stromů se kocourek hodil. Tak teď už víte, jak je to s topolem a už ho nikdy nepustíte na cesty. Já vás už nebudu dál trápit, já vás teď pustím, na rozdíl od kocourka, do oblíbeného místečka našich soutěžících, přímo do té krásné arény, kde na vás čekají krásné ceny. Pojďme se na ně podívat. No, tak co říkáte? Člun tady je, nábytek tady je, symbolicky i jakýsi model pro Honzu, nebo notebook ještě pro Hanku. Takže je tady všechno, rodino Hadrbolcovic. Určitě. Spokojenost? Spokojenost. Takže se rozlučte s tím hlavním z vás, s tátou a dejte mi ho, svěřte mi ho. Máte nějaký rituál? Tak ani ne. Ani ne? Trošku, tak prosím. Tak jenom tak decentně. Jeden. Hezký rituál. Špatně. Ano, Zdenku, takže už tady na vás čeká židlička a samozřejmě kniha s ukázkami, ale přesné znění úkolů si teď všichni poslechněte. Tak tedy Zdeněk se učil rozeznávat a pojmenovat 90 druhů a kultivarů dřevin podle listů. Teď mu předložíme 21 náhodně vybraných, které musí správně pojmenovat dvouslovnými názvy a případně jménem kultivaru. Není povolena žádná chyba. Pokud druhový název není vysloven celý, může se samozřejmě Zdeněk opravit. Časový limit je 3 minuty. Až budete chtít začít, Zdenku, řekněte teď a bude jen na vás, jak ty 3 minuty využijete. Já se vzdálím, neboť právě teď pro vás a pro celou vaši rodinu Hadrbolcovic začíná Hodina pravdy. Tak teď. Hloch javorolistý. Dub bahejní. Bruzonecie papírová. Dub velkoplodý. Javor ginala. Meruzalka krvavá.
Lípa plstnatá. Bříza Maximovičova. Jilm Vas. Javor dlanitolistý Heptalobum rubrum. Ořechovec srdcovitý. Křídlatec trojlistý. Jerlín japonský. Dřezovec trojtrný. Jeřáb muk. Zmarlika Jidášova. Javor mléč dissektum. Buk lesní laciniata. Jasan plstnatý. Škumpa ocetná dizekta. Réva Kojgnetové. Blahopřeju a popřeju i všem vám, že jste ho dobře připravili, Honzo taky. A teď už je to vaše všecko. Když jsme se připravovali na následující úkol, tak se někteří členové štábu ze vzteku málem probodli nožem. No, uvidíme, kolik lidí to přežije u Zavoralových. Vysočina, za námi Polička, před námi Rudná, tam bydlí rodina Zavoralových, to je Zbyněk, Dagmar, Petruška s Radimem, no mají malý byt, velké plány a my jim vezeme jablíčka. To je zvuk nějaký pozor. Ahoj, ty jsi Radim? No. Ahoj, já jsem Petr a tohle bude maminka. Dagmar. Zavoralová, dobrý den. Dobrý den, Petr Svoboda. A tam už někdo vykukuje další. A další celý. Petruška a Zbyněk. Dobrý den. Zdravím, dobrý den. Můžeme se tady posadit, anebo máte tady hodně stísněné. Nenašli bychom nějaký prostor jiný? Kde bychom si mohli sednout? Chceme stavět, tak bychom mohli na parcelu teda. Tak tady asi zastavíme. Aha, dobře. Takže pojďte ven. Podržet? Dobrý, v pořádku. A jak bude stát? Takhle se budeme koukat dolů? Tady dole. Tady dole bude stát. Dagmar, to je praktická žena, zdá se tichá, ale je prý úžasně cílevědomá. Manželka do nepohody. Bude se jí to hodit. Otec Zbyněk, povoláním klempíř, na nás působil zadumaně. No, pokusíme se ho trochu rozveselit, uvidíme. Obě ratolesti, jakoby rodičům z oka vypadly. Zdály se nám zručné po tatínkovi a cílevědomé po mamince. Radime, co ty bys si přál vyhrát v té naší hře? No, tak já bych chtěl nějakou hifi věž.
A co Petruška? Kolo. Kolo, jaký kolo? Já jen třeba nějaký červený a... Potěšila si mě, hned ty řekla barvu, ano. Jako správná ženská. Je jedno jaký, ale hlavně bylo červený. Tak se tam teďka ještě Dagmar, co ona by si přála? Tak já nějakou dovolenou. Než začneme stavět, protože pak už se asi nikam nepodívám. A Zbyněk? Tak jelikož jsme na té parcele, tak já bych chtěl nějaký ten stavební materiál nějaký, no. Petruško, ty znáš pohádky určitě? Pohádky o splněných přáních. Tady budou taky 4 splněná přání. A kdo plní v pohádkách splněná přání? Kdo to dělá? Třeba zlaté rybičky. No já vím, zlaté rybičky. A kdo musí udělat ty úkoly, aby ta rybika splnila ta přání? Princ. Princ. Radíme, kdo by měl být princ? No tak princ asi ne, spíš princezna, třeba mamka. Třeba mamka, co ty si myslíš? Kdo by měl být tím princem? Já. Ty? Ano. Tak se tam ještě třeba Zbyňka, kdo by měl být tím princem? Já bych to pasoval na Radima, no. Vy to hážete jeden na druhýho, tak já to nechám na mamince, ať to rozhodne maminka. Kdo by měl být pohádkovým princem, který splní přání vaší rodiny? Tatínek. Tatínku. Co? Ne? Já myslím, že jo. Poslouchat se musíme. Pojďme se podívat ale teď na ten úkol. Tady jsme si pro vás připravili, no vypadá to krásně. Já vám představím toho pána, co je tam nahoře, to je pan Vladimír Tomčela. Ještě vám neřeknu co, v čem je nejlepší na světě. A jenom se vás zeptám, co si myslíte, na co to může být? Zbyňku, vás to čeká, co? No je slizání po hlavě. Tak já vám představím ještě jednou pana Vladimíra Tomčalu. Je to nejlepší loupač jablek na světě. A jak vidíte, je to do číslice 170. Takže půjde o to, oloupat jablko během 3 minut a ta šlupka musí být minimálně dlouhá 170 cm. Jak jsme na tom s časem? Ještě nám zbývá minuta. Tak teď už si myslím, Vladimíre, že to je. Stop, díky. Potlesk, samozřejmě, pro vás. Super. Můžete si takhle vybrat jablko i nůž. Vemte si klidně všechny ty nože, ať si je prohlídnete a vyberte si, který budete chtít. Aha. Zkoušejte ruce, jak se klepou. Teď nemusí, teď je to na zkoušku. Já takhle tajně odevzdám vaší ženě kameru a už můžete hnedka za chviličku začít točit. Já se ztrácím a za 7 dní nashledanou ve studiu. Naschle. Nashledanou. Ale první počím. Víte, co mě napadlo? Po takovém loupání to musí být pěkná hromada oloupaných jablek. Co se s nimi dá udělat? No, zeptáme se. Zaoralovi jsou tady! Takový rychlý, takový nažhavený, to se mi strašně líbí. Tak co dáš, a co se dá s hromadou oloupaných jablek všechno dělat? No tak něco stačily děti sníst, protože jabka mají rádi, tak jedli hodně. Jo? Štrůdl, žemlovka, jablečný dort jsem dělala. Co ti nejvíc chutnalo, Peťo? No, ta žemlovka. Žemlovka, jo. Veďku, jste takový zamlklý tady vedle mě. Jo. Řekněte mi, která jabka se nejlépe loupají? Zkusil jste vybrat nějaký zvláštní typ, nebo máte recept? Zkoušel jsem, no, jsou to zelený, goldený. Jo? A proč ne třeba červený? To praská. Slabá šlupka. Co nože? Výběr nožů? No tak. Ten byl v celku jednoduchý? Jednoduchý, no. Jo? Zkoušel jste nějaký Zkoušel jsem ty vaše. Ty se nelíbil žádný? Právě, že jo. Jo? Nechal jsem si je. Nechal. A ještě nějaká speciální metoda na loupání? Našla se, objevila se za týden? Nenašla. Zkoušel jsem to jako poznámých v hospodě a nikdo ani nic jiného nepřišel než já. Tak se na to podíváme. Máme tady záznam, prosím. No, vypadá to dobře. Daří se. Už to máme dlouhý, skoro metr. Daří se. A už to spadlo. To má 2 minuty a půl a už je naštvaný. A nejlepší to je sníst. Maminka se taky snaží. A nedaří se to? Ještě furt nic, ale už má 10 cm. Teda od té kamery strašně bolej ruce, to se nedá držet.
Tak pojď, tatínku, žádný flákání. Pojď z bazénu, krásně, jablíčka, pojď. Děcka, nechte ho chvíli. Koukejte. Neumíme, pozor. Ale vypadá to dobře, jde ti to. 140. To je malý, no. Ještě ti pořád chybí, ale jde to, drží, to máš. Taťko, když to neuděláš, jsi bez piva. Akci, v práci, v pracovním procesu. Měřiče si taky musíme trošku vzít. Tak poslední trénink před spaním. Trochu erotiky do toho dáme. Ať to stojí za to. Takhle končí jablíčka, těhotný nám tady papají vitamínky. Takhle se náš tatínek posiluje před krájením jablíček, že jo? Prší, je celé jak tam jablíčka, to jedeme za tetkou, jablíčka nám povezou. Pojďte obědvat. Tak slyšíte, vylezte od toho počítače a pojďte jít. No. Jen si dejte vitamínky. Mě to nechutná. Nemůže být něco lepšího. Vážení spoluobčané, chtěl bych vás přivítat na prvním sjezdu nás zatvrzelých odpůrců jablek. Jablka obsahují odporný vitamin C, který způsobuje zkázu našeho organismu, hlavně nadýmáním, břichabolem a s tím souvisejícím průjmem. Jablka mezi normálníma obyčejnýma lidma nemají co dělat. Tudíž, bratři a sestry, pryč s jablkama! Děkuji! Děkuji! Máš teďko 2 minuty. Už nejsi v mém srdíčku, naší lásce odzvoní. Hej to, už se ti to povedlo! To je smíku, co chceš řešit, ty brďo. Paráda. Já jsem malé jablíčko, okrájej mě maličko, okrájej mě na 170, když se ti to podaří, v televizi zazáří, každý v rodině tě bude mít rád. No, nemůžu si odpustit jednu otázku. To není úplně špatný nápad. Strana odpůrců jablek. Viděl jsem, že jste měl dobrý projev. Přesně, příští rok kandiduju. Kandidujete? Já nevím, jestli se k vám dám, ale možná, že bych to nějak podpořil. Odpůrci jablek, to by se mohlo hodit, to by se mohlo rozšířit. Ano. Nenechte to úplně propadnout, jo? Budu bojovat zatím. Dobře, teď budeme bojovat o něco jiného. Pojďme se podívat, o co budete bojovat. Jdeme na to. Tak to vidíte. Radíme, co říkáš? Běž? Úplně bez problémů. Bez problémů. Super. Peťo, kolo? Ještě lepší, než jsem si představovala. Jo, opravdu? Říkáš to vážně? No, myslela jsem si, že tam ta kapsička nebude. Jo, kapsička, no, je to pravda, ta je pěkná. Stavební materiál, tady je dokonce snad i nějaké nářadí. Dášo, dovolená, Řecko, jo? Perfekt. Berete? Určitě. Takže teď už jenom nějakou podporu Zbyňkovi, co máte nacvičeno, nebo máte nějaký rituál, nebo nemáte? Jestli, jo, máte, aha, nemáte. Jenom takový popřání, nebo... Já vám ho vezmu, jestli mu nic neřeknete? Pevnou ruku. Jo, pevnou ruku, ano, pevnou ruku, jo. Dík. Takže já si vezmu jenom tátu, vy tady zůstanete.
Tak, Zbyňku, jabka máte připravená, nůž i ručník tady máte na osušení. A já mám ještě poslední slovo. To znamená přesné znění úkolu. A to je takové. Zbyněk má 3 minuty na to, aby oloupal jablko tak, že nepřerušovaný pás slupky volně visící dosáhne délky nejméně 1,70 m. Zbyněk může použít běžný nůž, třeba kuchyňský nebo kapesní, podle vlastního výběru. Jehož ostří může být libovolně vybroušeno, ale plocha čepele nesmí vybočovat z roviny, to znamená, nesmí být ohnutá. Jablka mají maximální průměr 8 cm, to jsme připravili. V časovém limitu je možno učinit několik pokusů s více jablky. Je to všechno jasné, Zbyňku? Je. Tak a teď poprosím všechny ve studiu o naprosté soustředění, neboť pro vás, pro celou vaši rodinu z Zavoralových hodina pravdy nastala. Teď. Přeju. A teď samozřejmě Peťo, kolo, honem, všechno. Už jeď. No super, jede to.
Ne nadarmo se říká, že výjimka potvrzuje pravidlo a za jednou takovou výjimkou v naší hodině pravdy jsme si vyjeli až na sever Čech. Kde jsme? V Chomutově. Dovolím si použít poznámek, kterými členové této dětské party charakterizovali sami sebe. Při vší povinné úctě k vlastním schopnostem lépe bych to nedokázal. A už se blíží, jestli se nepletu, Patrik. Náš Patrik, říkáme mu Paštika, ani nevím proč. Ukecanej společenský kluk, až je zajímavý, proč je tak stydlivej. Tedy někdy. A taky nevím, proč si přeje zrovna domácí kino, televizi a mobil. Doma bývá méně často než s námi. Ahoj, počkej tady na mě. A vidím, že už jde taky Zdenka. Teď ovšem vstupuje na scénu ta, která to všechno spískala a svou partu do hodiny pravdy nabídla. Zdenka. Píše o sobě. Jako všichni z party mám ráda sport. Jsem taky společenská a pořádně ukecená. Nejsem vůbec taktická a jdu se vším nevhod. Doufám, že si lidi o mě myslí jenom to dobrý, protože já taky ráda něčím mrsknu o zem. Zdenka si přeje digitální kameru, foťák a mobil. Nazdar. A kdo pak nám to jde? To je Lucie. Baví snad všechny sporty a poslouchá všechnu muziku, kromě dechovky. Ještě, že to víme. Když jí něco nejde, tak se na to připravuje tak dlouho, až to udělá na 100%. Jejím přáním je počítač a mobil. Nazdar, Lucko. Ahoj. Nikola taky chodí do hokejové školy, ale na rozdíl od Lucky se jí hokejisti líbí. Dobře se s ní povídá prostě o čemkoliv. Taky nemá moc originální přání, počítač a mobil, ale nedivte se, to teď potřebuje skoro každý, když je mu kolem 15, ne? A že by Nikola, veď? Ahoj. Tak tohle je náš Daniel. Hraje všechny počítačové hry a brouzdá po internetu. Taky se mu líbí holky, to je snad jasný, je ukecanej a má skvělý nápady, ale tohle mu snad ani neříkejme. Vždyť my mu to taky neříkáme. Říkáme to jenom televizním divákům. Jo, chtěl by počítač. Nazdar, Danku. A poslední, Laďa. Je to společenský člověk a je s ním sranda. Pořád by povídal a povídal. On si totiž vše dobře pamatuje, proto může hecovat ostatní. Zajímá ho astronomie, ale ve škole je velice zlobivý a neposlušný. Bude hrát o motorku a mobil. Čau. Ahoj a jdeme, pojďte. Zdeni, proč jsi napsala do televize, když víš, že to je rodinná soutěž, rodinná hra? No, protože mě se to nechtějí jít s mamkou a jako s rodinou, tak jako, a myslela jsem si, že takhle budeme mít víc šancí se tam dostat, jako, když budeme něco výjimka, jako, co jinýho. Tak když jste všichni takový sportovci, tak jsem vás pozval do tělocvičny. Ano. No vidím, že jste sportovci, hezky se tady stavíte na čáru, blahopřeju, to se mi líbí. A tady na čáře druhé stojí skupina Almaz, což vy asi nevíte, co to znamená, to vím, to je diamant. A ty vám teď předvedou, co vás čeká a nemine. První, druhý, tohle ještě jednoduchý, třetí, to by vám asi šlo, čtvrtý, a teď už se dívejte, teď už to začne být napínavý, pátý, a už se chytnete. A viděli jste, že se už připravuje šestý. Tak. A vidíte, šestý jde až nahoru. A tam musíte vydržet 1, 2, 3, 4, 5 vteřin a pozor, nekončí to. Jdeme dolů. Opatrně, žádný padání, musí to jít hezky pozvolna. První, hezky pomaličku, druhý a třetí. Tak, děkujeme, potlesk, pánové, bylo to skvělý. Ale abyste si nemysleli, to není všechno. Tohle by možná gymnastům šlo docela dobře, takže jsme si pro vás připravili ještě jednu věc, aby jsme zkombinovali to cvičení s tou pamětí. Speciálně pro vás jsme nechali napsat a složit písničku. Každý budete mít jednu sloku o sobě a budete zpívat, když polezete nahoru.
A samozřejmě zbytek bude zpívat sbor. Tak, takže to máte ode mě. A samozřejmě koukáte se správně, tady to chci všechno mít zaznamenaný, jak trénujete. Vemte si to někdo z vás, jasně. Jo, to je na revanš, jako jo, abych byl taky jako jeden z vás. Modrou barvu už máme, takže já děkuju, budu to opatrovat, samozřejmě to použiju ve správnou chvíli. Teď se s váma loučím a máte 7 dní na to, abyste se do studia připravili jak s textem v hlavě, tak přes sílu ve svalech. Je to jasný? Ahoj, čau. Já jsem Láďa Janvec a život mám hol těžký. Stojím dole, držím fest, jak úpadní sněžky. Všichni, to je refrén, pro vás pro všechny. Se musíte naučit, jo? A protože správná chvíle právě nastala, jsem v drezu a hopčata jsou tady. Tak vás tady vítám. Představil jsem vás jako hopčata, ale já vůbec nevím, co to je. Co to tady vlastně mám napsáno? Hobéři. Zdenko, ty jako mluvčí. Co jsou hobéři? A předpokládám, že vy jste hopčata. Co jsou hopčata? Hobéři to dospělí pojmenovali se... Jaký dospělí? No, naši vedoucí. Aha. Podle... Oni se pojmenovali? Oni nás pojmenovali všechny. Aha. Oni jako ty dospělí jenom jako. Teď jsme to hezky zamotali. Takže dospělí jsou hobéři. A my jsme ty hopčata. Jako a co to znamená? Ty hobéři to prostě pojmenovali podle jednoho alkoholického nápoje. Prosím tě, oni pijou? Ne. Trošku. Trošku, dobře. A jako my jsme jako mláďata, jako děti. Jako. Ne, děti zas ne, ale... Jste takový odvozený hobéři, takže hopčata. Už tomu začínám rozumět, dobře. Takže můžu to nosit? No můžete. Budu si připadat jako hobér teda, nebo mám si připadat jako hopče? Spíš ten hobér. Dobře. A teď se podíváme, jak jste trénovali celý týden. Prosím. Začali jsme hned. No, ne, se takhle polezeš. Víš, když tak budete chytat do náruče, pohotově. Speciální udělat to pro cvičení a kruzy. Život mám hol těžký, stojím dole, držím fest, jak opatní sněžky. Je to tak jen... Aspoň to video bude dobrý. Dělej. Ty ona jak pytel brambor. Já jsem na nech osvaldu, pozici mám smutnou. Všimněte, když na hlavu mi dupnou. Zkoukej mít, ať už je to obkročák nebo tenhle hit. Já jsem Lucka, kdo je víc, teď můžete hádat. Rychle lidi, prosím vás, než začneme padat. Jej, to tak je rytmus, zkoukej mít, ať už je to obkročák nebo tenhle hit. A ty Zdenka, to jsem já, nechali to na mě. Jestli spadnu se zhoda, tak to řeknu mámě. Jej, to taky ty zkoukej mít, ať už je to obkročák nebo tenhle hit. Tak, přátelé, ukažte ten důležitý cenný zlepšovák. Ano, vycpávky. To je důležité. Tak, vypadají hoši jak z amerického fotbalu. Pomáhá to. Nefunguje to. Na Chomutovské náměstí. No, vidíš, přesně ve 4. Tady budou padat.
taky rytmus koukej mít, ať už je to obkročák nebo tenhle hit. Je to taky rytmus koukej mít, ať už je to obkročák nebo tenhle hit. Tak, hudební znalci asi ty si nepošmáknou, ale nakonec jde tam hlavně o ten sportovní výkon, i když si myslím, že o to zpívání je taky důležité, je to součást úkolu, takže doufám, že to zvládnete, že všichni perfektně všechno umíte. Ale teď se zeptám Ládi, na druhém konci úplně. To, co jsem viděl, to spíš ukazuje, že to teda asi moc nezvládnete, že to je dost těžký. No, jako ono to těžký je, no. My jsme v začátku samozřejmě vůbec nevěděli, jak na to, jak jsme museli počkat, než nám někdo prostě z našich trenérů pomůže a naučí nás nějaký fígle. A nejhorší je, že prostě, když to máme natrénovaný, tak není ta 100% jistota, ten týden je málo. Týden je málo. Nikol, třeba, jsi tady ve prostředku. Co bylo nejtěžší v tom týdnu? To lezení úplně nahoru, udržet jí tam. Ty nejseš až úplně nahoře. No já ne, ale ta, co tam leze, udržet jí tam. Zdenka leze nahoru, ale s tou už jsem mluvil. Co si myslíš, Lucko, ty? Měla jsi krizi? No, tak to seskakování asi není zase tak jednoduché, jako kontrolovaně to udělat. Bolej nožičky? No, ani ne. Ne? Dane, co bolelo nejvíc? Záda. Jo? Ale nevypadáš moc spokojeně, jsi takový zamlklej. Teď už jsem spokojený. Jo? Těšíš se? No. No a poslední Patrik. Dneska si věříš? Jo. Jo? Já jsem viděl, že to nebylo zas tak úplně na jo. No uvidíme. Jak se vám rozklepou kolena, až uvidíte, o co se hraje. Pojďme se podívat na ceny. Motorka patří určitě Láďovi. Jeden počítač. Pro koho? Pro Dana, dobře. Druhý počítač. Pro koho? Pro mě. Pro Lucku. Třetí počítač. Pro koho? Pro mě. Pro Nikol. Čtvrtý počítač. Pro koho? Není. Tady mám 4 obrazovky. Ne, to je televize. Jeden mobil, druhý mobil, třetí mobil, čtvrtý mobil, pátý mobil. No všichni byste si vybrali. Kamera je tady samozřejmě, foťák. Tak všechno už jsem snad popsal, pokud jsem na něco zapomněl, určitě to tady někde je skovaný, vy to určitě taky vidíte, takže jste se podívali, jste spokojení s cenama? No, jsou dobrý. Jo, jsou dobrý, jo, dobrý. Máte nějaký rituál, kterým se vrhnete do soutěže? No, jasně. Jasně, předveďte. Slunce svítí jako prase, vyhrajem to dneska zase. Jo. Pojďme. Na startovní čáru můžete se všichni připravit do sportovního a já zatím připomenu vám všem, co je úkolem Zdeňky, Lucie, Ládi, Daniela, Nikoly a Patrika. Tak který mají za úkol vytvořit lidskou pyramidu a přitom zpívat. Ten, kdo bude na vrcholu, musí rozpažit a splnit výdrž 5 vteřin. Pak je třeba pyramidu zase kontrolovaně zrušit, a to tak, že soutěžící sestupují a vracejí se na výchozí čáru. Nesmí samozřejmě nekontrolovatelně padat. No, takže teďka vidím, že jste se už převlékli do sportovního. Nechám vás tady o samotě, neboť pro vás a doufám, že i pro celý Chomutov teď začíná hodina pravdy. Takže hopčata, držte se.
Vládě a novec a život mám hol těžký, stojím dole, držím fest, jak úpatí sněžky. Je to tak, jen rytmus koukej mít, ať už je to obkročák nebo tenhle hit. Já jsem Danek Osvaldů, pozici mám smutnou, od té chvíle všimněte, když na hlavu mi dupnou. Je to tak, jen rytmus koukej mít, ať už je to obkročák nebo tenhle hit. Mě říkají paštika, nevím, kdo s tím začal, teď tu stojím jako kůl, raději bych hačal. Je to tak, jen rytmus koukej mít, ať už je to obkročák nebo tenhle hit. Já se Nikol jmenuju, šlapu na ty kluky, lezu přímo nahoru a vydávám zvuky. Je to tak, jen rytmus koukej mít, ať už je to obkročák nebo tenhle hit. Já jsem Lucka, kdo je víc, teď můžete hádat, rychle lidi, prosím vás, než začneme padat. Je to tak, jen rytmus koukej mít, ať už je to obkročák nebo tenhle hit. A ty Zdenka, to jsem já, nechali to na mě, jestli spadnu ze zhora, tak to řeknu mámě. Je to tak, jen rytmus koukej mít, ať už je to obkročák nebo tenhle hit. Pět, 4, 3, 2, 1 a popatrně jdu. Jeden, 1, 2, 3 a do řady. Tak se vám to povedlo, já vám podávat ruce nebudu, já vám teďka podám ten správný směr a ten je tam k těm cenám. Je to vaše? Telefony. Voláme. Co je to, čí jsou telefony? Ano, je to za námi, jeden úkol, druhý úkol, třetí úkol, všechny 3 vítězství, to tu ještě nebylo. Takže vidíte, i tohle se může v hodině pravdy stát. Sponzor pořadu Dobrá voda, který přeje všem odvážným, ten si dnes nepřišel na své, třeba až příště. Ceny České televize naopak, ty byly rozdány všechny, takže nezbývá, než se rozloučit. A já se těším na příští hodinu pravdy s vámi, s televizními diváky. Naschle. A nyní se můžete těšit na další díl Hodiny pravdy s Dobrou vodou.